Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího vlogu. Je 7:45 a jelikož máme odpoledne taneční, tak jsme se dneska domluvili, když jsou prázdniny, že půjdeme ke koním dopoledne. Ale jsou jen 2 stupně, tak doufám, že neumrznu podle toho, jak jsem oblečená. A jelikož to Anděl není, tak já se jdu zatím pro Mary, protože než jí nesou kam do botiček, tak to chvilku trvá. Takže to a jsou tamhle, takže já jdu. Tak jo, už jsem nasedla, viď Mary, a tamhle je Áďa, prstoj. A máme teď trochu 5 minut zpoždění. Mary se prosím rozhodla, že Ádě ukáže mi tady jednu cestu. Pojďte tam ještě trochu pojď. Kudy jsme šli prosím minule. A Ádě jsem tady jednou tudy táhla, to vím, ale bylo to druhou stranou. Takže, tak. Mary, ty jako blížeš. Quite how my life and love might still go on in your heart, in your mind. I'll stay with you. Člověk nikdy neví, jak se rozhodne. Mary, kam půjde, prosím. Že? A my pokračujeme v krasující lesem. Jsme mít takovou stavku, tam nahoře je paní s pejskem, tak doufám, že už tam já do té doby odejde, než si to vyběhnem. Takže my se pomalinku vracíme. A vracíme se prostě. We'll be right back.
Takže to by bylo z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo. Neberte si příklad z Ani, to na to zkusím napravit křídy. Jinak, pokud se to povedlo, tak tady z mého hrobníku bude ten pohled aspoň na něco. Jinak my se uvidíme přibližně za měsíc. Už konečně. A zase u dalšího videa. Ahoj.